Já moc děkuju za slovo a za pozvání, za celou odajet, když moc děkujeme za pozvání. Já jsem tady dneska za právě představenou kampaň Spolu proti dolu, nebo spíš než kampaň, tak to byl projekt. A já jsem v tomhle projektu působila spíš jako ta logistická podpora, to, aby to fungovalo, aby ten projekt vyšel. Nefungovala jsem na té kampaňové, po té kampaňové stránce na tom projektu. Nicméně bych vám ráda tady dneska představila, jak ten projekt proběhl, jak jsme to dokázali a taky proč jsme to dělali, čili tu kampaňovou stránku. Na začátek jsem vám chtěla pustit video, ale nějak nám jde zatím projektu. Už to myslím, něco dělám. Ale už to bude tak. V tom videu můžete pak vidět, vlastně, jak ta celá akce probíhala. Můžete nadýchat tu atmosféru a bude tam i povídání, vlastně, proč tu celou kampaň jsme dělali. A no. Je to 8 km dlouhý židní řetěz, na kterém sešlo tisíce lidí, zejména místních z Německa, z Polska, ale i další části Evropy, z České republiky dorazilo 250 účastníků. Jsme tady dnes proto, abychom vyjádřili solidaritu s německými a polskými obcemi, které jsou ohroženy těžbou uhlí, a zároveň vyjádřili naději, že Evropa se dokáže v velmi blízké budoucnosti bez uhlí obejít. Přijeli jsme sem, protože jsme cítili za potřebné se sejít s lidmi z jiných zemí Evropy, kteří cítí podobný problém, kteří vlastně řeší podobný problém, žijí v oblastech, kde se naprosto nemilosrdně bezohledně těží hnědé uhlí, spaluje se to elektrárna a to vše dohromady skutečným způsobem ničí krajinu, ničí životní prostředí, padají vesnice, města. Je uhelná rola, na jednoho obyvatele těžíme dokonce víc uhlí než Němci nebo Poláci. Takže naše české obce v severních Čechách čelí stejnému problému jako místní lidé tady v Lužici na německo-polském pomezí. Chceme tím jednak vyjádřit podporu místním lidem, kteří v Dlouhá skutečně bojují proti rozšiřování uhelných dolů do míst, kde jsou jejich domovy. A zároveň chceme vyslat silný a srozumitelný signál politikům polským, německým, českým i evropským, že si veřejnost nepře pokračování závislosti na uhlí, nepřeje si devastaci krajiny a klimatu těžbu a spalování uhlí a přeje si budoucnost postavenou na čistých a bezemisních technologiích. Hej! To byla krátká ukázka toho, jak ta akce probíhala, jak vypadala, jaká tam byla atmosféra. Teď se vám to zkusím shrnout a věci, které tam byly řečeny, tak asi zopakovat. Tuto akci organizovala organizace Greenpeace především. Byla to akce mezinárodní, organizovali jsme to 3 pobočky, německá, polská a česká dohromady. Můžu se podívat na tu mapu, kdy živý řetěz propojoval dvě obce, Krabici a Kerkvic, tím, že Krabice je na polské straně a Kerkvic je německá obec. Tento řetěz byl dlouhý 8 km, v tématce napsáno 9, nevím proč. A můžete tam vidět, že to jsou obce, kterým hrozí, že budou zbouráni právě kvůli těžbě uhlí. Na tvý plánovaný těžby vidíte, že tam jsou i ostatní obce, nejenom tyhle dvě, protože to ohrožuje. Tak dobré, je tady Česko, kde jsme, aby jsme se dole. Jo, je tady nebo tam lidí? Ne. Dole, jo? Mm-hmm.
Jak je to daleko asi v Ukrajině? 60. No, to je tam nějaké... Je to Lužice, je z Kopalce. Měla bych dopravní problémy, taková válka. Já o tom, když tak můžu mluvit potom, no, když bude, nebo mě vás zajímá, co tam dopravní. No ne, jak to prakticky probíhalo, no? Jo, to musím dostat. A to je na Odře, to je na Odře, úplně, na Lužic. V té součástí té akce byl ten živý řetěz, nebo lidský řetěz, kde bylo 7,5 tisíce lidí, kteří se spojili za ruce a vytvořili opravdu 8-kilometrový řetěz a takhle propojili ty dvě obce. Tím řekli, že nechtějí dál bourání obcí kvůli těžbě uhlí. A z těch 7500 lidí bylo 250 Čechů. Potom, že vám řetězu probíhal koncert, kdy se ta atmosféra ještě víc uvolnila. A týden před tím řetězem probíhal v Německu klimatický kemp, kam jsme mohli přijet na semináře a povídat si o změnách klimatu a ekologických dopadech. Jaké z toho byly kampaňové dopady na kampaň? Byl skvělý úspěch, že firma Vattenfall, která těží uhlí právě v Německu, tak po volbách, ona je to státní firma, tak po těch volbách vláda rozhodla ve Švédsku, že Vattenfall nebude rozšiřovat dál těžbu uhlí v Německu a nebude otvírat další doly, což bylo velký úspěch a jsem za to rádi. Vlastně nejdůležitější, co bylo tady tou akcí, bylo říct těm místním těm místním lidem, co tam bydlí, že pro nás ostatní, kteří tam nežijeme, jsou pro nás důležití a že nechceme, aby oni přišli o svý domovy kvůli uhlí, který ani nepotřebujeme. A tak to bylo vlastně to nejdůležitější, co z celého toho projektu vzešlo, že prostě ty lidi teďka cítí tu sílu, že mají tu podporu od ostatních, že v tom nejsou sami. Jsme rádi, že komunální volby, které probíhaly v Německu i v Polsku a i tady v České republice, nakonec vyhrály v těchto oblastech strany, které právě nechtějí rozšiřovat těžbu uhlí. A také velkým dopadem tady toho projektu bylo, že jsme zmobilizovali veřejnost. My jsme získali nové kontakty na lidi, pro které je tohle téma důležité, s kterými dál můžeme pracovat, můžeme je informovat, můžeme s nima dál dělat vliv na ty politiky, aby rozhodovali tak, jak to chtějí občané, a ne jak to chce někdo jiný. Možná vás zajímá, proč jsme se zapojili my jako česká pobočka, když je to německo-polské území. Je to z toho důvodu, že organizace Greenpeace tady v České republice vede už 8 let kampaň za to, aby se neprolamovaly těžební limity na Mostecku v severních Čechách. Co jsem tak zpozorovala z předchozí diskuze, orientujete se tady v téhle problematice. Já jsem možná poznáte, že tohle zámek Jizeří, blízko Horního Jiřetína, který stojí na hraně dolů a hrozí mu zničení kvůli sesuvu půdy. Nicméně Hornímu Jiřetínu zámku i Černici hrozí, že budou zborány kvůli právě rozšiřování těžby uhlí. A my tohle nechceme, aby se dál rozšiřovalo. Proč to nechceme? Pro nás jsou důležitý ty vesnice a ty lidi, co tam žijí a co tam jsou, aby tam dál byli. Přijám to jako velké kulturní bohatství a byla by to škoda, kdyby se museli co stěhovat. Nicméně, pokud by se padly těžební limity, tak a uhlí, co je pod Horním Jiřetínem, Černicemi, se spálilo, tak by to bylo 750 milionů tun uhlí. Vytěžil by se 750 milionů tun uhlí, což by samozřejmě způsobilo větší emise tady v České republice, které máme, že je dost velké. Další důvod je, že pokud by se rozšířily ta těžba uhlí,
tak by přišlo o 800, to jsme přišli 800 pracovních míst, které jsou v Horním Jiřetíně a v Černici, plus o 4000 až 500 tisíc pracovních míst, které nabízí Unipetrol, chemička Unipetrol, Litvínova. Což je vlastně necelých 6 tisíc. A často se argumentuje tím, že přijde spoustu lidí o práci, když se nebude rozšiřovat těžba uhlí, ale v současné době těžební ten uhelný průmysl zaměstnává kolem 2000 lidí, což je vlastně třetina toho, o co bychom přišli, kdyby ty limity padly. No a třetí důvod je, že my nechceme prolamovat limity, protože to uhlí nepotřebujeme. My už víme, že uhlí víc nepotřebujeme to rozšiřovat. Organizace Greenpeace má tady tuhle studii energetickou revoluci, kde říká, že do roku 2050 my jsme schopni z 80% čerpat energii z obnovitelných zdrojů. Pokud vás tohle zajímá, jak to chceme udělat, ten reálný scénář pár lidí způsobem přinesla, ale můžete to najít i na našich stránkách, určitě se na to podívejte, je to skvělý materiál. Bych se ráda pozastavila na tom, jak jsme získali těch 250 lidí z České republiky, aby jeli s náma na polsko-německé hranice a přijeli se do řetězů. Vlastně byla to jedna z mých úkonů přes léto, kdy jsem jezdila s infostánkem a tady s velkým nafukovacím kolem vypadla. A snažili jsme se, mluvili jsme s lidmi o téhle problematice, získávali jsme podpisy pod petici, která říkala, že když jste to podepsali, že nechcete, aby se dále rozšiřovala těžba uhlí. Pak jsme lidi informovali o té naší akci spolu proti dolu, pojďte s námi do živého řetězu a když měli čas lidi a byli ochotní tam jet, tak tam s námi jeli. Poslední obrázek bych chtěla věnovat tomu, kam my teďka jako organizace chceme spíš směřovat. People Power Campaign je vlastně o to, že vlastně lidi jsou ta hybná síla těch kampaní, že jedině pokud se lidi spojí a udělají spolu tlak a nějaké možná symbolické gesto, které prostě v očích spoustu lidí pro někoho je velmi významné, takže to má tu sílu. Určitě stále budeme komunikovat s politiky a dělat taky ten lobbying a budeme se snažit s ním dál komunikovat o tom, že nějaké věci je lepší prosazovat a nějaké neprosazovat. Nicméně stále si teďka víc a víc uvědomujeme, že my lidi jsme ta síla, která to může změnit. Stále se taková zajímavá věc, že náš kampaňér Janek Rovenský byl ve videu, tak on hodně mluví z politiky. A my jsme bavili, proč ty obnovitelné zdroje teda více neprosazujeme tady. A nejmenovaný politik mu řekl, oni to lidi nechtějí. Kdybychom my tady začali teďka prosazovat víc obnovitelné zdroje, tak oni nás nezvolí, protože to není to, co oni chtějí. Nicméně jsme si udělali průzkum organizace Greenpeace a bylo tam zahrnutá Česká republika, Slovensko, Polsko a Maďarsko. A tady jsme se lidi, jestli chtějí nebo nechtějí obnovitelné zdroje a 83% lidí řeklo, že chtějí obnovitelné zdroje, že chtějí úspory a chtějí menší závislost na fosilních palivech. Takže tady je nějaký problém v komunikaci, mi přijde, že prostě politici si neuvědomí, že my lidi opravdu chceme dělat něco tady s tím, jak vedem energii, jaké máme energetický mix a podobné věci. Tak to je za mě a za projekt Spolu proti dolu vše a určitě ráda zapojím další dotazy.